Na pozemku mezi Mikovicemi a Zemnichami se mají stavět rodinné domky. Nedávno tam zmizel uprostřed louky remízek se vzrostlými stromy. Občané se zajímají, zda bylo toto kácení povolené. Zeptali jsme se přímo vedoucího odboru životního prostředí pana Kobery. Na toto území bylo vydáno naším stavebním úřadem územní rozhodnutí, ke kterému odbor životního prostředí dal vyjádření, že remízek musí zůstat zachován. Po zjištění, že jsou tady ty stromy pokáceny, jsme udělali místní šetření a zjistili jsme, že bylo pokáceno 40 stromů vzrostlých nepovoleně. Byl již zjištěn autor tohoto nepovoleného pokácení a městský úřad, odbor životního prostředí s ním okamžitě zavedl šetření a vyvodí z toho důsledky a uloží samozřejmě sankce. Viníkovi hrozí pokuta až 1 000 000 korun nebo nepeněžité plnění formou náhradní výsadby.